Lisabonská smlouva je pro tuto chvíli mrtvá. Taková byla slova Václava Klause. Prezident neskrýval své zklamání. Já musím nejdříve vyjádřit své zklamání z toho, že někteří senátoři, přiznávám, že po nevídaném politickém i mediálním, domácím i zahraničním nátlaku rezignovali na své donedávna veřejně zastávané názory a tím i na svou politickou i občanskou integritu a s ratifikací Lisabonské smlouvy vyjádřili svůj souhlas. Postavili se tím zády k dlouhodobým zájmům České republiky a nadřadili jim krátkodobé zájmy současných politických reprezentací i svoje vlastní. Je to velmi smutný doklad dalšího selhání významné části našich politických elit, které v různých obdobných okamžicích až příliš dobře známe z české historie. Naši politici si vždy nacházeli podobné zbabělé zdůvodnění. Jsme malí, slabí, v evropském kontextu nic neznamenáme, musíme se podřídit, i když s tím nesouhlasíme. Toto já odmítám. Nyní počkám. Zda skupina senátorů, jak někteří dříve, ale i v dnešní diskuzi avizovali, požádá ústavní soud o další posouzení Lisabonské smlouvy ve vztahu k naší ústavě. Pokud k tomu dojde, nebudu o svém rozhodnutí ratifikovat či neratifikovat Lisabonskou smlouvu uvažovat dříve, než ústavní soud vydá svůj nález. Mé názory na tuto věc jsou známé a jasné. Nemohu si dovolit v jednu chvíli být zásadně proti a pak, protože se mi to začíná hodit k mým osobním politickým či kariérním cílům, snadno změnit názor. To já dělat nemohu. Ale hlavně v této chvíli nepředbíhejme. Lisabonská smlouva je pro tuto chvíli mrtvá. Je mrtvá protože byla v jednom členském státě Evropské unie odmítnuta v referendu. Proto pro mne rozhodnutí o ratifikaci této smlouvy zatím není na pořadu dne. Michaela Urbanová, Novinky.cz.